Vzájemná poloha kružnice a přímky cvičení 1b. Přečteme si zadání. Narýsujte kružnici K se středem S poloměrem 4 cm a přímku L, která neprotíná kružnici K. Vždy začínáme náčrtkem. Takže kružnice K samozřejmě začnu středem, je to náčrtek, takže od ruky poloměr téhleté kružnice K rovná se 4 cm, ale to důležité. Přímku L, která neprotíná. Takže ta musí jít někde úplně bokem. Aby neprotínala. A přímka se jmenuje L. Výborně jdeme na, kruži na konstrukci. Konstrukci vždy od středu kružnice. S, výborně, a nyní ten poloměr. Poloměr 4 cm, hrot k nule, roztáhneme na 4 cm, zapíchneme do středu, pravítko mezi tím uklidíme, obkroužíme kružnici, zvykneme si všechno hned pojmenovat, takže narýsovali jsme kružnici K, tady se nám dostala ale do textu. Možná, že příště byste mohli volit místo tak, aby nic ta kružnice nebo to rýsování nepřeškrtávalo. Tadyhle jsem to taky neudělal moc hezky, no ale nevadí. Budeme pokračovat. Jo, tou přímkou L, která, která, která neprotíná. Takže takhle nějak a dám si pozor, tak, aby to bylo hezké. Výborně. Neprotíná, neprotíná. No a zápis, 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 zápis. Jasný, už vím. Přímka L, přímka L, neprotíná. Na kružnici K se středem S poloměrem 4 cm. Konec věty. Ano, to je takový závěr našeho rysování. Opět velice zajímavé rysování. Zkuste to také.